Tak jak byste hodnotil třetí turnaj jarní ligy? Jako super, pro ty děcka jako perfektní turnaje, výborné zápasy, všechny jsou takové hodně vyhecované, má to náboj, takže určitě nejenom pro nás a pro tréninky, tak pro ty děcka je to hlavně v té mimosezónním období prostě to nejlepší, co může být, jestli to vyzkouší, hrají pořád a jsou stále na ledě, takže já to můžu jenom kvitovat. Ale akorát, že se vám nepodařilo ani jeden zápas vyhrát, bohužel. Čím to může být? Tak my máme nejmladší tým, což je vidět v některých fázích, že hrajeme vyrovnané zápasy, ale prostě pak nám uteče teda 2-3 minutky, kdy dostaneme góly a pak zase hrajeme vyrovnaně. To tak u těch mladších kluků je, ale zase na druhou stranu tak ty rozdíly proti třeba tomu prvnímu turnaji jsou menší a ta vyrovnanost našich zápasů je čím dál tím větší. A hrali jste s německým týmem, jaký to je pro kluky konfrontace podle vás? Tak oni hrají jiný hokej, trošičku důraznější v osobních soubojích a to je dobře. Ta konfrontace s jakýmkoliv mimo republikovým týmem, ať je to Německo, Rakousko, Švédsko, Finsko, je vždycky lepší a tak, aby i ti kluci v tomto ranním věku poznali, že ten hokej se nehraje všude stejně, že se hraje v jiných zemích důrazněji, v osobních soubojích i tvrději u těch mantinelů. Co očekáváte od finálového turnaje za 14 dní v Plzni? Tak já budu rád, když ta naše hra bude mít stoupající tendenci, tak jak má do teďka, že opravdu je vidět, že je to lepší a lepší a směrem k tomu poslednímu turnaji věřím, že budeme důstojným soupeřem a že se pobijeme o to, aby jsme dopadli co nejlíp. Akorát ta výchozí pozice teďka nevypadá příliš růžově. Tak samozřejmě narazíme na nejsilnějšího soupeře, no ale tak stát se může cokoliv, pokud říkám, ti kluci nechají tam maximum na tom ledě, tak se dá hrát s každým soupeřem i s tím nejlepším, který zatím ještě neprohrál a dostal minimum branek, tak samozřejmě favoriti nejsme, ale důležité bude a já budu rád, když kluci odvedou maximum a poperou se o ten postup.